Yeah.
se života vždycky má. Jenom ten, kdo život žije, než ten, který nevnímá. Tak se sešel rok s rokem a znovu stojíme představením našeho kamaráda Václava. A začal bych mu svůj proslov jako před rokem. Václave, soudruhu, kamarád. Pojď k nám před čestným zádem. Ty ocenění jako ty si vážím toho, vidíš to? Ano, jako ano. Prosím o klid.
V minulém roce se vlékl kabát nejeden politik či buržoázní živel, ale ty jsi zůstal věrný tvé straně. Velké straně. Václave, co ty jsi za člověka? Jsi pracovitý, obětavý, vlídný, ale hlavně kamarád. V těchto jarních dnech jsme večer u svých blízkých a u svých rodin, ale ty brázdíš pole s postříkovačem a stříkáš. A zanedlouho začne čas žní a ty usedneš za volant moderního kombajnu a celé dlouhé hodiny a dny budeš mlátit zlaté zrno. Jsi příkladem pro všechny mladé, ale i tvoje vnoučata. Proto dárek, jo? Proto ti chceme za obec Údrnice a blízké okolí předat dárek, který ti bude tento den připomínat. A skončím opět tvými slovy. Strana ti to nikdy nezapomene. Václave, děkujeme! Historické mezníky v životě KSSSS. No, ale já už mám přečtenýho. Je to i znovu.